Dobrý den, já jsem Sára Balabánová a chtěla bych poděkovat nadaci rodiny Vlčkových za podporu ve stipendium, které se jmenuje Hledání možností kreativní psychoterapie a psychohygieny. A měla jsem v rámci stipendia možnost podívat se do Izraele a do Itálie za choreografem Ohádem Naharinem, který založil speciální pohybový jazyk, který se jmenuje Gaga. A ten dává možnost podívat se na práci s tělem z jiného úhlu pohledu. A já vlastně tuto metodu propojuji s tanečně pohybovou terapii, kterou studuji v institutu Moving Self tady v Praze. A 1 rok toho výcviku jsem taky dostala uhrazen v rámci toho stipendia. A měla jsem možnost vlastně propojovat tyhle 2 metody dohromady. Asi na první dobrou si člověk říká, co to má společného s paliativní péčí. A pro mě, když pracuji v tuhle chvíli nejvíce na klinice gynekologie, porodnictví a neonatologie u Apolináře, to má vlastně společného téměř všechno, protože tyto 2 metody dávají možnost podívat se na práci s lidmi, kteří se ještě nemůžou verbálně vyjádřit nebo už se nemůžou verbálně vyjádřit. A mezi ně patří i ty nejmenší miminka, který nám leží právě třeba na neonatologii. Takže mám za sebou téměř 300 hodin pohybové práce, kde jsem si mohla tuhle vtělenou zkušenost osvojovat a rozšiřovat úhel pohledu na to, jak komunikovat neverbálně a co vlastně můžeme udělat právě pro ty úplně nejmenší v rámci komfortní péče. Jeden z nejsilnějších zážitků z celé stáže bylo setkání se Suzy Tortora, což je tanečně pohybová terapeutka, která už 40 let s dětmi pracuje a rozvinula i program v newyorské nemocnici, kde právě s dětmi a s rodiči dělá tanečně pohybovou terapii a pracuje takzvanou metodou což v podstatě, když se přeloží do českého jazyka, tak znamená, že děti potřebují být chované, potřebují být přijaté, potřebují být viděné a jejich rodiče se musí tam pro ně nějakým způsobem objevit, reflektovat tu společnou zkušenost a jít zpátky s nimi do kontaktu, což právě třeba na neonatologiích je složitá záležitost, ale i tam se to dá posilovat pomocí právě technik, které se dají v tanečně pohybové terapii rozvíjet.